Čau, v tomhle videu bych se chtěl ukázat věci, které používám na broušení nožů. Mám teda hlavně zavíráky. Nechci tady ukazovat, jak se ty věci používají. Chci vám jenom představit to, jak se používají. To se podívejte na stránky výrobce. Myslím, že tam mají přímo i video k tomu, nějaký tutoriály. No, když si to koupíte, tak i dostanete nějaký manuál k tomu. První věc je tohle brusná sada od Lansky. Je několik verzí s diamantovými kamenama nebo s těma obyčejnýma plus keramika. Na výběr z hodně těch kamenů můžete si je dokupovat. Tady máte olejíček. Funguje to na jednoduchým principu. Tohle, tuhle svorku uchytíte za hřbet čepele. A tyhle drážky vám potom pomáhají pomocí těch vodicích tyček, které přiděláte k těm kamenům. Tak vám pomáhají udržovat při broušení ten váš zvolený úhel. Super jednoduchý. Myslím, že i začátečník má šanci s tímhle nabrousit nůž hodně luxusně, takže bude holit. Pěkně v krabičce zabalený. Další věc. Mám keramiku, brusnou sadu od Spiderka. Tu používám nejvíc. Vlastně tu sadu od Lansky tu používám jenom když chci udělat nějaký velký úpravy na fazetě, chci změnit její úhel, nebo chci se zbavit nějakých zubů, co jsem tam vyvedl. Tohle je věc, kterou používám na udržování té fazety, že ji nepotřebuji znova udělat nebo změnit její úhel, protože na tomhle by to trvalo strašně dlouho. Ty kameny, sice tyhle jsou třeba ty hrubý, ty tmavý, tyhle bílý, ty jsou jemnější. Ale i na těch hrubých nečekejte, že vám to nějak bude rychle ubírat materiál. Můžete si dokoupit diamantový, tam už to bude samozřejmě rychlejší. Dobrý je na téhle sadě, že buď ty kameny nebo ty tyčky můžete zastrkávat sem. Přímo takhle. Tady vám vznikne ten úhel. Máte na výběr ze dvou. Asi 30, 40, tak nevím. Jo, to je 30, to je 40. A pak už to funguje jenom tak, že ještě tady si strčíte ty dvě tyčky, až to budete držet, abyste se když tak neřízli do ruky, ale pak už jenom jezdíte takhle s nožem. Snažíte se to ostří, aby směřovalo k zemi. Super jednoduchý. Na tomhle je dobrý, že ty tyčky můžete používat i zvlášť. Bez té brusné sady. A to já asi používám nejčastěji, že si vezmu nůž a přímo takhle od ruky si to nabrousím. Zase jednoduchý, myslím, že k tomuhle jsem dostal přímo CDčko s návodem, jak na tom nabrousit nůž, rybářské háčky, nůžky a asi další věci. Opravdu super univerzální, když nechcete dělat nebo odebírat hodně materiálu z čepele.
Ještě bych jsem zůstal u té keramiky. Samozřejmě nejenom Spyderco dělá ty tyčky, ale i jiní výrobci. Tohle je podobné, taky tyčko keramická, jako od Spyderco. Tohle je o něco hrubší. Co víc špiněné. Dá se to vyčistit. Myslím, že do myčky by to taky se dalo dát. Je to normální keramiko. Já to čistím jako nádobí. Vydrhnu to. A nebo pokud nechcete nic kupovat, dá se sehnat i, já nevím, to je od kamaráda. Přinuž, že to viděl v nějaký firmě, že se jim to tam válelo v koších, nějaký keramický tyče, nevím, na co to tam používali. Každopádně potom to vyhazovali, tak on si jich pár nabral, mě taky vzal. Tyhle věci, které nejsou samozřejmě určené přímo na broušení nožů, tak může se stát, že když potom projedete, tady třeba nic, ale na týhle vím, že tady je cítit nějaký hrubší zrno na jednom místě. Každopádně při broušení se tomu dá vyhnout. A je to zadarmo. A myslím, že práci to udělá stejnou jako ty docela drahé věci značkový, co se kolikrát prodávají. Další věc. Tady mám. Tohle podložka molitonová podmyš a směrek nějaký jemnej, to používám na nože s konvexním výbrusem, konvexní ostří, vlastně jenom jezdíte takovým způsobem. Zase super jednoduchý, levný. A poslední věc, co tady mám, je tenhle hřemen, nebo půže na obtahování. Přidělaná na tohle dřívko. Nanesem na to brusnou pastu. To je, myslím, že není tam to brusná pasta nutná. Je se to dá použít samotná kůže, tuto je hrubší strana, tuto je, asi vidíte podle odlesku, ta hladší strana. S tím obtahováním nožů nemám dobrý zkušenosti, moc to neumím. Někdy se mi povede, že ten nůž je hodně ostrý a někdy se mi povede, že si ho na tom pěkně stupím. Ještě víc než byl. Takže moc to nepoužívám. Nevím, jaký s tím máte zkušenosti vy. No, to je, myslím, no, to je všechno, co já používám. Samozřejmě je o tom vidět, že nože jako koníček můžete na to jít tou dražší cestou, když si koupíte nějaký brusní sady, dražší, zvládnete to s tím nabrousit skoro bez problémů, alebo si můžete poradit nějakou levnou záležitostí, která sice není přímo nabroušení, ale proč ne. Co mi tady chybí, je normální třeba brusný kámen. Uvažoval jsem, že si nějaký koupím, ale nemám žádný velký nože, na který by jsem to využil. Když přemýšlím o nějakým diamantovým, tak uvidím někdy v budoucnu. Ale myslím, že no, takovýhle čepele, že velký brusní kameny jsou docela zbytečný. A díky za sledování, jo, vlastně nikdy.